Tak prohráli jsme doma, že jo. Měli jsme, v první třídě jsme měli vyložený šanci, že jsme museli proměnit. Dostali jsme hloupý góly, zbytečný střídání, sami na bránu. Nevím, co k tomu říct. Zítra musíme máknout a vyhrajeme. Ten zápas jsme si výborně rozehráli, prvních 10 minut jsme přehrávali. Měli jsme tam spoustu šancí přečíslení, které jsme měli využít a udělat si náskok. A po prvních 10 minutách, jak nám ujel ten hráč sám na bránu, tak se to zlomilo. A začali, oni se dostali do hry, začali hrát ten svůj hokej a pak se to těžko dohání všechno. No. Oni dali na 2-1, pak jsme to museli dohánět a nejhorší prohra o gol doma. No. Prostě musíme využívat těch přečíslení, co máme a musíme dát víc gólů. No. Já jsem tam v závěru udělal individuální chybu, po který padnul 4. gól a prostě to mi je líto, to se nesmí stávat. A hod, zítra musíme máknout, zabrat a musíme tady prostě přestřílet a využívat ty šance, které máme. No.